What would I play when I know the shit? What would I play when I know the shit stop? Tell the DJ go right now. Tell the DJ go right now. Tohle je backstage z natáčení spotu pro novou identitu a kampaň Bílá Fa. Já natáčím první scénu, hledím tady jestli bílá, černá bota a tak podobně, samozřejmě asi bílá. A bude to velice zajímavý, užij si to, uvidíš tady i další influencery. Let's go! We see the hype outside, right from the house, took it straight from outside, straight to the couch. Teďka jsme ve fázi, kdy já mám dotočeno 5 scén. A všechno vypadá, že poměrně jede, zvládáme, stíháme a všichni se baví, takže věřím tomu, že je to v pořádku. Aktuálně natáčí Nicole Hefnerová svoji část. Je to tady skvělý, já jsem se trošku bála, protože jsem nevěděla, co přesně budu natáčet, ale nakonec to bylo super a je to úplně profesionální, je to úplně na jiném levelu, takže super. Já jsem měla celkem velké očekávání, protože jsem slyšela, že to bude něco velkého a i tak to přečilo moje očekávání, takže byla jsem trošku nervózní ze začátku, ale pak už jsem jako dala ten drive a bylo to fakt super. Uvolnila jsem se a těším se, až to bude hotovo. Museli jsme pustit tady hudbu, aby se Nikča dostala do svojí role. Pojďte se na to podívat, teďka fotíme, takže prostě Vogue focení. Let's go. Hele, Kája má dotočeno, tak si jdem zeptat na pocity. Tak co, Kájo? Jaký jsi měla očekávání? Moje očekávání byly samozřejmě brutálně vysoký, ale myslím si, že to bude asi naplněno, jako takový pocit mám, no. No a jak zatím hodnotíš průběh? Průběh, ale všechno jde hladce, přijde mi, že nemáme vůbec žádný skluz, teďka nás čeká oběd, takže já se těším a hlavně už svou část mám hotovou, takže jsem spoko. Když se nikdo nedívá, non-stop high. Přijela Nelly Zajíčková, takže jdem ji přivítat. Jdeš s námi přivítat Nelly Zajíčkovou? Jo, ahoj. Nazdárek. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Co je tady? Catering. V průběhu natáčení, berte si co chcete, co potřebujete, je to úplně na vás. Dobře. Co cesta? Cesta byla úplně strašně v pohodě. Jo. Jsem nervózní, nevím moc jako co od toho čekat, ale stávalo se mi zvláštně, že jdu natáčet něco takhle velkého. Jako nikdy by mi to nenapadlo, že budu natáčet něco takového. Nikdy. Okay. Těším se, neskutečně se těším. Okay. Tady je make-up room. Aha. Ty takhle jo. No jo. Místo dění. Ty Pojď dál. Jak můžeš vidět, tak mění se nám tady kompletně celý setup, protože máme dotočený scény s influencerama, s plátnem, brutální nasvícení a tak podobně. A teďka jdeme do gradace. Gradace je o tom, že tam budou fanoušci, influencery, kteří jsou v hlavním spotu těma hlavníma tvářema a přijede i 15 dalších influencerů do našeho crowdu, kde celý spot graduje. Pojďme se na to podívat zase. Sensei. Pojďme! 3, 2, 1, Každopádně jenom tady za tu hlavní scénu vám chci všem poděkovat za oslavy a tak podobně. Pojďte si zatleskat. Počkat. Společnou fotku. Všichni. OK, hrozně dobře. Ke mně blíž. Super. Ucítíš. 3, 2, 1, super. A teďkon oslavujeme to vítězství. To bylo rychle, vemte toho fotografii. Dlouhý den, ale jako stál za to, podle mě. Jo.
Jo, já souhlasím, jakože bylo to mega. Jako ty scény, Jsme tady teďka bílí jak blázen. Počkej. Je to level up. Level up je to 100%, co? No jako ale tak o 2 levely minimálně, víš, Já cítím tak 2 až 3 levely, to, co jsme tady dneska uvařili. Takže jako super, hrozně se těším na výsledek, myslím si, že si to tady všichni Videomaker, jako užili. editor A Ondra. taky nejlepší bartender v Česku. Jo, no přesně, v Praze. V Praze, pravda. Hotov son, mám radost a akorát teďka závěrem natáčení tak musel odejít Dan, člověk, který tady točil celou dobu, tak je pryč a zbylo to na mě. Vidíme se zítra. Čau. Den 2. Den druhý. Kde jsme a co budeme dělat? Co máme teďka v plánu? Jsme na Letný, jdeme akorát ke kivadlu, jdeme natočit s Dodíkem předposlední část videa s výhledem. Bude to cool. Let's get it. Já jsem si ráno říkal, že není úplně ideální počasí pro dnešní natáčení, protože většinou, když je to takhle ponurý, tak je to takový ale Ondris říkal, že nám to bude sedět do vibu videa, takže asi v pohodě, co? V pohodě no. Tak či tak. Měli jsme na to jediný ten den a počasí neovlivníš, takže se musíme přizpůsobit. Přesně. My si nevybíráme. Pracujeme s tím, jaký karty jsme dostali do ruky. Když jsme přemýšleli nad tím, kde to vezmeme, tak samozřejmě tohle bylo jedno z prvních míst, co nás napadlo. Zároveň se tady natočilo už spousta videí, takže jsme si pokládali otázku, jestli to nebude takový jako kýčovitý. Ale jako sedí to. VLF je majestátní brand, pojďme si říct na rovinu. Ze včera mám extrémní radost, musím říct. Povedlo se všechno velice dobře. A dneska věřím, že taky. Po natočení Dodíka nás čeká natáčení na náměstí Repu, někde před Paládiem. Potom, co dotočíme nějaký záběry tam s fanouškama, kde bude vlád ta vlajka, kterou máme namyšlenou. A už jsme ji použili na včerejším natáčení. Následně jedeme natáčet znova do studia, kde nás čeká dětský spotlight. Takže to bude velice zajímavé. I've been going through a lot behind this glass tent. Yeah. I get a coffee line, back. Když tak budu chodit hodně blízko, ať mě vidíš, ať ti neuteču. No kolik jsi měl tempo, já už to nepamatuju, viděl jsem to, jak jsi měl tempo na kilometr při tom půlmaratonu? 4:10. To je šílené, kámo. Kdyby jsi chtěl hodit sprint na 4 nebo na 3, jsi schopný to dát pod 3, určitě, že? Jo. Jsem si dal nový cíl, sice jsem běžel jen jeden závod, ale chci běžet mistrovství světa s tím, jakoby, bo všichni tam mají ty velké saňové psy a já tak chci běžet tím Australákem, že tam nebyl žádný, ne. Já si říkám, ty vole, to je prostě pík, to musíme dát, takže mám rok na to, natrénovat, ať běhám pod 3:30 třeba, no. To kecám, pod 3 minuty. Jo. Těžký se dostat na mistrovství světa? Musíš se kvalifikovat. Musíš běžet po 3 minuty. No a i rychleji, jako, nevím kolik berou, jak tam prostě probíhá, ale vím, že prostě, když jsi rychlej, tak tě vemou. Když jsi dobrý, tak tě vemou, to je už. Uklízejte odpadky, pak to vypadá škaredně. Máme dotočeno, tady s Dodějsem. Byla to rychlovka, no, já jsem čekal, že kluci prostě, že si to dáme tak hoďku 2 a my to máme za 30-40 minut, no. Jdu se dodívat na telku, jdu si dát neděli s čajíčkem na gauči a pak jdem běhat ven. Takže já na vás budu myslet, Já se přesunu na další lokaci. Přijeli jsme do nákupáku, tady na náměstí Repu. Jdeme na další lokaci, další scénu s fanouškama, vlajka, jak už jsem zmiňoval. Jsme ready, za 15 minut by měli přijít. Jdeme tam, za 5 minut tam máme být. První test zdá se dobrý. Tady máme vlajkonoše a vy celá skvadra běžíte společně za ním. Ale vle je to perfektně. Ježišmarja, tak to bude v pohodě. Tigris, pojď tam ještě rychle, skoč tam rychle, ať máme tenhle take. Musíme rychle než policajt. Tigris, jsi ready? Spolu, ano, spolu, ruce. Tam ten byl prej lepší. Ty policajti za náma jsou to. Takže hele, teď už víme, že vlajka vepředu je lepší. Fanoušci nám tamhle odcházejí. Všichni si to teda užili, což jsem moc rád. Ptali se na to, kdy video vyjde, co je vlastně ta změna Bíla Fan, takže jsme si tady o tom ještě povídali a teďka se musíme přesunout do studia na další lokaci a další scény. Natáčíme dál, druhý den, pokračujeme. Let's go.
Máme tady dalšího klučinu, Emil. Vzadu nastavuje zase s Ondrou a tačí se na ring light. Bombice! Skvělá práce. Můžeš tady takhle sedět? A s tím já? Vládneš? Jo. Takže vlastně tady je to o tom, že chceš, aby se oni zasmáli, ne? Jo, je to takový publikum a ty chceš vlastně rozvesnout. Diváci a ty jsi hlavní herečka. Kdyby cokoliv se chtěla zeptat, tak si řekněte. Máme hotovo. Zorinka a Emilek, pojď. Vatá. Díky, dobrá práce. My taky děkujeme. Hotovson. Dobrý. Dobrý. Jak tě to bavilo? Moc mě to bavilo. Fakt? Tak ty jsi zkušená, viď? Takže jsi nebyla ani ve stresu? Super. Tak jo, moc děkujem. Já děkuji. Poslední scéna je u konce, celý video tímto taky. Děkuju všem za velice dobře odvedenou práci. Nová identita je venku a my se vidíme u dalšího videa. Měj se krásně. Čau. Není to náhoda, je to drive.